Já jsem Diviška, vítejte u mého videa a dneska vám ukážu, jak rychle upravit fotky z akce. Tohle video je hlavně pro lidi, kteří nevědí, jak s Photoshopem a jak rychle na něm upravit vlastní fotky. Takže vám dneska ukážu přesně, jak rychle já upravuju vlastní fotky z akcí, které potřebuju mít třeba do druhého dne a nemůžu si nad něma nějakým způsobem prostě víc lámat hlavu a nemám tolik času. Jestli chcete rychle upravit fotky, tak si musíte dávat už pozor při té akci, kterou fotíte, aby vám třeba náhodou nepadaly nějaký linky, nebo nastavili správně foťák, abyste to prostě nemuseli dohánět všechno v postprodukci. Fotky si vybírám tak, že je otevřu v Bridgi, kde si je označuju hvězdičkama. Ty označený si potom hodím do solo složky, který potom všechny vyberu a hodím si je do Photoshopu. Protože fotím v RAWu, tak se mi všechny otevřou v Camera RAW. Mám otevřený fotky v Camera RAW a co já dělám je, že zmáčknu CTRL A, označím tím všechny fotky a všem fotkám přidám clarity a kontrast. Taky tam hodím nějaký křivky podle toho, jak já dělám normálně a který bych já dělala u všech fotek. A potom jdu na každou fotku zvlášť a přidávám jas a taky si trochu hraju s white balancem, protože ne všechny fotky jsou dokonalý, občas mi tam hodil blesk, takže budu muset trošičku přidávat tu žlutou a tak, aby to bylo prostě sjednocený a vyvážený. Ne na všechny fotky jedu prostě zvlášť, nemám na to čas, takže občas si vyberu všechny fotky, které jsou z podobného úhlu, se s podobným zabarvením a ty prostě zesvětlím všechny najednou. Protože je tam strašně moc fotek těch absolventů, tak na ty se prostě nemůžu koukat zvlášť, takže prostě jenom přidávám ten jas. Když vidím, že ta fotka opravdu padá, tak si ji prostě musím narovnat. Ale to vidíte takhle z dálky, už jenom v tom malém náhledu, že nějaká fotka trošičku padá na stranu, tak na ní kliknu a narovnám. A potom už stačí jenom označit všechny fotky a uložit je zase do jináčí složky. A to už můžete poslat. A je to! Doufám, že jsem vám ukázala zase něco nového. Mějte se hezky. Budu ráda, když mi hodíte odběr, jestli chcete víc videí, nebo like, jestli jsem vám opravdu pomohla. A napište mi do komentáře, jestli náhodou neděláte třeba nějaký trošičku jináčí styl, rychlou úpravu fotek. Jestli jste neviděli předchozí videa, třeba 4 způsoby, jak vyretušovat pleť, tak tady máte odkaz. A nebo taky třeba nějaký video behind the scenes z mého focení, který jsem třeba absolvovala s Marťou. Mějte se hezky a čau!